Já si myslím, že musíme na ně zautočit. Zautočit na ně v noci. V noci, když to nejmín čekají. No ve dne to je blbý, no. To je fakt. No přesně tak. V noci je všude tma a my nebudeme vidět. Zabijem je všechny nožema. Nožema je zabijem do hlavy. Jo, já mám jednu kudlu. Pěknou, ale. A co když se to nepovede? No to se musí povíst, že jo? Na to jenom jeden pokus. A co když se to nepovede prostě? Já se bojím, jo? Jde tady vohodně, fakt hodně moc. Vezmem si kukly a vlídnem tam na ně. Já na to seru. No, tak za prvý nevím kam jdu, za druhý mě bolej nohy, takže ono jde vlastně vohodno, já na to seru.